Ahoj, tak si tady chystám díly na složení motoru a když to mám takhle pěkně rozebrané, tak bych vám chtěl ukázat, jak si správně nachystat díly převodovky ke složení, neboť to je úplně zásadní věc, kterou většina lidí ani neví a opomíjí. Předně bych chtěl upozornit, že v dnešní době jsou všechny díly už druhovýrobní. Možná se vám podaří některé díly tady z převodovky sehnat ještě originální, ale vždycky to bude tak, že ty díly budou mít trošku jinou vůli. Například třeba na výstupní řídeli může být zápich pro segerovku o něco výš nebo níž. Jo. Stejně jako rozměry tady u naše čečelisti, jo, můžou být trošičku o nějakou desetinku milimetru, se můžou lišit od originálu a v součtu potom vlastně máte úplně jiné složení, než to bylo v originálu a tak se vůbec nelze řídit nějakou literaturou, nějakým katalogem náhradních dílů a tak dále, jak se má co skládat, protože to dneska vůbec neplatí. A tak vám teda ukážu, že úplně nejzásadnější je, když si takhle zkušebně před složením naskládáte všechny ty díly, jak mají být, tak musí být tady ta hrana, musí mírně přečuhovat před tady unašečem čelistí, jo. Neboť tady vlastně na to dáte ten regulační plech, ten malý regulační plech. A kdyby to bylo utopené, kdyby to bylo pod úrovní, tak vám ten regulační plech bude drhnout o ten naše čelistí, protože vy to potom tady vlastně, že ho nasadíte tady plech a přišrubujete to matku a tím to tam vlastně dáte k sobě a nebyla by tam žádná vůle, aby se to mohlo volně mezi sebou protáčet. Jo? Takže tohle je úplně stěžejní věc, kterou musíte udělat během skládání. Za chvilku vám ukážu, jak se to dá vymezit, aby tady ta hrana byla nad tím. Jo. Další věc, co se řeší na fórech, kolik tam má být těch tenkých podložek, kolik má být, nebo kolik dáváte okroužku a tak dále. Jo. Jak říkám, každá babeta to má úplně jinak a dokonce i když budete kupovat stejné díl v obchodě, tak jeden rok to bude dělat jeden výrobce, druhý rok to bude dělat jiný výrobce a bude to zase jinak. Jo. Takže běžně, co tak můžu říct, tak se dávají 2 až 4 ty tenké podložky a potom ten okroužek, ty okroužky jsou taky v rozměrech 2 mm, 2,25 a 2,5, jo, takže zase podle toho, jaký okroužek se ženete. A potom ten distanční kroužek, tak když byste si vzali doma mikrometr, tak s hruzou zjistíte, že každý ten distanční kroužek má trošku jinou tloušku, takže vy v podstatě si musíte potom složit nebo najít to ideální počet a většinou já třeba osobně si zbrušuju ten distanční kroužek tak, aby tam byl takový optimální příklad, aby to netlačilo na ten okroužek moc. Tím pádem by se pak svírali, nebo by to blbě řadilo. A zase málo, to by mi potom prolínal olej z převodovky a zamastili by se mi spojky. Jo, takže Je to velice citlivý, může to být klidně práce i na několik hodin, než si to ty správně vypodložíte tak, aby ten přítlak tam byl ideální. Jo? Ale teďka se vrátím zpátky tady k tomuhle tomu osazení, aby bylo nad tady tímhletím unašečem čelistí.
Tak to se dá dosáhnout tak, já se teďka na chvilku stopnu a vytáhnu si tu výstupní řídel z kartru. Povšimněte si této podložky, která se nachází pod tím nejspodnějším ozubeným kulečkem a je zajištěná segerovkou. Tak tady ta podložka, 15, jako na 15 díru, tak je tlustá asi 1 mm na tloušku. A vy, když máte utopený ten, to osazení té výstupní řídele pro ten regulační plech, tak můžete jednodušším způsobem tady tu podložku vyndat a dát tam nějakou tenčí. Takže místo jedničky tam dejte třeba 0,5, nebo co se ženete. Právě každý bude potřebovat trošku jinou tložku, tak tam prostě dejte tenčí, aby vám to osazení přečuhovalo nad naše čelistí a máte to vyřešený. Proto je velice důležité, tady ta podložka, ať se nezdá, tak je jedna z nejdůležitějších věcí a slouží pro správné vymezení toho osazení na ten regulační plech. Jo? Takže tohleto je opravdu nejdůležitější věc před montáží převodovky. Jo? Na to nesmíte nikdy zapomenout. Takže to by bylo tak pro dnešek všechno.